Kdo ní ťukne, nepej, seber mi to. Teď tě natáčím. Anda, pojď tady. To ty mě nenahrávej, jo? Holka, no, Ivano. Nenahrávej, jo? To teda mi rozumí, ale oni to hlavně. Takže mě fakt nenahrávej, jo? Mě tam vůbec nedá jedno, co zbyju. No to je tak hezký, mám takovou radost. Ne, musíme se vydat furt. No. A vy jste znali, vej? To no. Jsou dobrý. Ježiš, náš tatar je trošku teda větší. Aspoň jde. To byl dobrý nápad s tím míčkem. Už to mám hodně zamotaný okolo té nohy, viď? Mám tu co? Počkej. Ne, od nohy mi to sundej.